Jednoho krásného dne jsem měl potřebu vyrobit si takový speciální posuv, který spočíval v tom, že to měla být jakoby nahnaný hřídel, jo. Takže jako hnací řídel já jsem použil tady tento šestihran, co držím v ruce, ale k němu jsem potřeboval vyrobit nějaký protějšej, že? Který mě v tom šestihranu bude jezdit. Bude jezdit a bude tím šestihranem hnanej, ale může to být i opačně. No, tak jak jakoby z nouze z toho vyjít, z této věci. No, já jsem z toho vyšel jednoduchým způsobem. Vzal jsem šestihran, z tohohle šestihranu jsem kus šestihranu uříznul. Jo. Ten šestihran jsem na jedné straně lehce, jen tak prostě něčím slíznul. Nevím už o kolik, jo. To všechno bylo zkusmo. S tím, že ten šestihran by se měl jakoby nebo respektive ten výbrus by se měl sužovat sem, jo? Lehce. Ne moc, ale lehce. A tady jsem pak už jenom flexou vyřezal nějaký řezný úhel. Všechno zkusmo, jo? Já prostě jsem to tenkrát nějak neřešil, byla to rychlovka. Bylo to zkusmo. Zkusmo takhle vyřezaný, aby tady vznikla nějaká hrana. Není to kalený, nekalil jsem to nic, takhle jsem to prostě udělal, nevím ani, co to je za ocel. Ono úplně obyčejný to taky není, ale nic extra to taky není. Pravděpodobně to bude kalitelný, nějaký uhlík v tom bude. No, ale tohle kalený nemám, jo, proto mám tam i ty hrany, jo, otupený. Ale tady s tím, já jsem vyrobil, vzal jsem matky, říkám, ty, co dál, já jsem totiž línej člověk, jo, tak hodně přemýšlím. Takže jsem se rozhodl využít matky. Tam máte už udělaný závit, v těch matkách původně. Jo, tohle jsou ty matice. A tohle to jsem použil jako protlačovací trn, kdy jedno ostří jsem měl tady a druhý ostří už na finální průměr jsem měl zase flexou vybroušený tady, jo. Plus minus, tady je to vidět, jo, že prostě jak se mi to povedlo, tak se mi to povedlo. Dělal jsem to asi pravděpodobně celý tady ve svěráku v ruce. No a pak, jestli máte ideálně takovýhle lis, jenže já jsem to v tom lisu nedělal, jo, protože to nedovoluje ani vejška a ani to uchycení tam, musel bych tady se s tím srát, tak já jsem využil, jestli doma máte nějakou takovou čínskou rachotinu, který se říká jakoby vrtlačka, tak do ní jsem to upnul dobře teda a s pomocí té vrtačky jsem to vlastně já vytlačil, jo. Čili podotýkám, kdybyste to někdo zkoušeli, tohle to, čemu se říká upínací stůl, to není upínací stůl, to je taková nějaká hra na upínací stůl, čínská, jo, taková jako směšná. Ta věc je absolutně nepoužitelná, když to dotáhnete, jo, to mění úhly, to prostě na tom dělat, to je katastrofa, jo. Takže kdyby náhodou to někdo chtěl touhle metodou jakoby udělat, jako jsem to udělal já, tak doporučuju si to tady vypodložit ze spoda. Já nevím, jestli to je všechno vidět. Není to vidět. Takže tady ten stůl, kdybyste to někdo protlačovali, tak vypodložit. Jinak se může stát, že se vám tady někde ta sračka zlomí. Čínská. Výsledkem tady toho bylo, že se protlačila, že jo, byl první úběr materiálu a v zápětí druhej. A máte šestihrany. A já jsem s tady tím přípravkem, který jsem udělal velice, jakoby, jak se říká, horkou jehlou, vyrobil, tadyhle to mám si otlačený, vyrobil naprosto perfektní si i do foroty, jo, tam to, co jsem potřeboval, to jsem použil, ale nadělal jsem si jich víc, protože se může vždycky hodit.
No, tak máte takovýhle vodítka, který můžete hnát, jo, pomocí šestihranu. Můžete si je dát jich takhle víc, jakoby vedle sebe, tři, čtyři, pět, je to jedno, svařit nebo vůbec to navařit na něco už, zkrátka s tím už se dá něco dělat, jo. Navařit na kolo, jo, nebo když to má sloužit prostě jenom nějaký vození, no zkrátka asi dobře, to už je prostě na každém, jo, to použití. Takže se z toho dá vybruslit. No, pak je ještě jedna metoda, jak se to vybruslit, jo, bez nějaký už práce, ale je to minus klíč, jo. Minus. Dalo by se to udělat, ale to si myslím, že to, co jsem udělal já, je lepší. Jo. Když vezmete prostě pak obyčejnej vhodného průměru voříšek, uříznete ho, tak to máte jakoby hotový, jo. Ale to si myslím, že v ořechu je škoda. Jo. Navíc, když toho potřebujete víc kusů, jako kdo to má kupovat, tak to je nesmysl. Hlavně já jsem na vesnici, já na vesnici prostě v neděli, prostě tady žádný obchodák není ani v pondělí, ani v úterý. Je potřeba vzít auto někam pro to jet a tak dále. Jo. A jednotlivý ořechy taky nemají všude. Takže takhle se dá udělat krásně, když potřebujete nějaký takovýhle, nějaký hnaní něčeho, nějakého soukolí, který tam na to můžete pak dodatečně přivařit a s tím, aby to soukolí se ještě pohybovalo po nějaký ose. Jednoduše z toho samého šestihranu jsem to zkrátka takhle vyřezal. Tady byl teda první úběr třísky a v zápětí už pak na čisto. Ostřídělaný flexou, kaledý to není. Je to takový, no, typ prostě, jo, typ. Jak si vyrobit takovouhle věc jednoduchýma prostředkama. To vše dneska. Mějte se pěkně. No a příště třeba zase něco uvidíte.